Ahoj, vítám vás u mého prvního informačního videa ohledně natáčení her, jak se budou často vydávat a informace o Facebooku a Asku. Doufám, že hudbu v pozadí moc neslyšíte, protože minule jsem dělal, se mi zdá, takový povedený video, jakože taky informačku, a byl tam strašně vysoká hudba, takže jsem to musel natáčet teď znova. Takže doufám, že se to teď povede a jdeme na to. Tak budu natáčet videa často, jakože já budu natáčet často, ale normálně budu vydávat asi 2 videa za týden, maximálně 3. A ještě co bych řekl, tak budu natáčet tuhle hru Dirt, potom můžu natáčet Need for Speed World, Euro Truck Simulator 2, War Thunder a třeba, jestli jsem řekl, Minecraft. Informace ohledně Asku a Facebooku vám dám do popisku videa, ale řeknu vám to i teď. Takže na Ask, připomínám, na Ask je nubisgame.cz 77 a na Facebook jenom nubisgame. Takže bylo to jenom informační, příště budeme hrát. Takže když tak u příštího videa čauky.